senti, ecco. Dai, guarda. Vieni su, vieni su. Dai, che sicuro, vieni su. Výborně. Hledej, výborně. Hledej, šikovna. Výborně, tak je šikovná, je tam. Tak je dobře, ať jo. Šikovná, ať jo. Je dobře. Šikovná. Šikovná. Tak je hodná. Tak je hodná. Šikulka, veď jo, to je ono. To je ono. To je ono, veď jo. Šikovná. Šikovná. No to je ono. Dej mu. Tak je pašák. Výborně, výborně.